Ta první věc je komunikační proces. Slovo proces asi jste slyšeli každý v mnoha různých variantách. Dneska se procesem nazývá spoustu věcí od toho, jak plyne zakázka organizací, až po procesy nastavování nějakých změn a další věci. Soudní procesy, jo. Ano. Tak ta první nějaký předpoklad je, že vůbec v organizaci jsou lidi, nebo je někdo, kdo přemýšlí nad komunikačními procesy při těch schůzkách. Přemýšlí nad tím, jak se lidi na těch schůzkách chovají, jakým způsobem se spolu baví, jak na sebe navazujou, jestli to, jak přemýšlejí nad nějakým tématem, tak jestli má nějakou posloupnost, jestli se nesejdou na schůzce kvůli tomu, že mají problém se spožděnou dodávkou zákazníkovi a po 5 minutách řeší úplně něco jiného. Jestli na těch schůzkách vznikají konflikty a někdo nad tím přemýšlí, jestli se využívají nápady a dotahují se ty myšlenky, anebo pokaždé, když někdo ten nápad položí, tak ho jiný zkritizuje. To všechno patří do obrovského balíku, kterému se říká komunikační procesy ve skupinách. A schopnost s tím procesem pracovat, vnímat ho, ovlivňovat vlastně tu schůzku a lidi na té schůzce obrovským způsobem posouvá buď to k tomu, že ta schůzka je efektivní, má smysl, lidi na ní něco vymyslí, dohodnou se na něčem, posunou nějaký problém dál, nebo naopak odcházejí z té schůzky s nastavením, že to znova k ničemu nebylo a ztratil jsem 3 hodiny svého času. Mhm. Kdo z vás, zkuste zase, zvedněte ruku, kdo z vás je naučený o těch, to znamená, teďka odečítáme obsahy těch schůzek, jo? Co se tam projednává, je nám teďka jedno, a přemýšlíme jenom o tom, jak se to dělá, jak se ty lidi spolu baví. Zvedněte ruku, kdo z vás pravidelně tyhle ty procesy sleduje na těch schůzkách. Sleduje, to znamená ne, že jednou si všimne, ano, 1, 2, 3, ale bohužel teda jsou to samý naši posluchači, skoro tamhle vidím jednu dobrou výjimku. To není, tady nebylo u nás, ale vesměs si to lidi vůbec, většinou se ty lidi ten proces vůbec neuvědomujou. Nějak tam bojujou, ale že by to bylo viditelné, to všechno se napadne. No, takže to je jeden velice podstatný nástroj. Ono, to, že si to neuvědomujou, má svůj důvod. Většinou tím důvodem je to, že lidi velmi rychle strčí svoje hlavy do toho tématu, který řeší. Jo, zaboří se do toho, že je nějaký problém ve výrobě, nebo že já nevím, nám IT oddělení nedodává něco, nebo že zákazník je nespokojený a poslal reklamaci, zaboří se do toho, co vlastně je tím řešením nebo kvůli čeho se sešli a zapomenou, že kromě té obsahové části, to je to téma, které řeší, tam je právě ještě obrovský rozměr té části procesní a toho, jak o tom budeme přemýšlet, kudy budeme, co budeme dělat teď, co potom a co pak a co s tím uděláme. A když se na tuhle část procesní zapomene, tak ona ve finále potom zařve i ta obsahová. Neboli lidi se ztratí po cestě, zacitlí se, pohádají se, utečou z té schůzky. A nebo to už ještě jakoukoliv formu nepřijdou, nebo na další. Tak, to byla jedna část. Druhá, když přemýšlíme, jako co jsou ty principy, tak je, že ty procesy teda je... Ať už nad tím přemýšlí jeden člověk, zvedali jste tady ruce, já nad tím přemýšlím ve firmě, nebo je to víc lidí na té poradě, na té zkusce, tak jestli ty procesy jsou nastavené a domyšlené v hlavách těch lidí k tomu, že vedou k nějakým cílům, že je třeba z toho něco dostat z té zkusky,
A bohužel na těch schůzkách většinou jsou takové dva základní cíle. A my děláme, je ten obrovský problém ve firmách, že ty cíle jakoby mícháme dohromady. A jeden ten cíl je, že schováváme schůzky kvůli toho, abychom lidi informovali o něčem, co se stalo, co se děje, co budeme dělat dál, neboli je to taková ta schůzka, kdy se snažíme předat informace nějaké skupině lidí a ta může být docela veliká, ale cílem je jenom předat informaci dál. A lidi jsou pak na takovouhle schůzku nějak nastaveni. Jsou nastaveni, tu hlavu mají nastavenou, že jsem vlastně přijímač nějaké informace. A pak je obrovská skupina schůzek, které mají především za cíl vyřešit nějaký problém. Neboli ty schůzky a porady se schovávají k tomu většinou v menším množství lidí, aby si poradili s nějakou situací, aby vyřešili problém, aby přišli na, nastartovali nějakou změnu něčeho. Ale v tu chvíli lidi na takovouhle schůzku potřebují přijít s úplně jiným nastavením. Potřebují přemýšlet o tom, co tam budeme dělat dopředu, potřebují chápat, že tam budeme se snažit něco vyřešit. No a problém nastává v okamžiku, kdy svoláte poradu nebo schůzku a ty dvě věci tam se spojí dohromady. Oni možná v nějakém plánu nebo programu spojené nejsou, ale když to není viditelně oddělené, ta informační nebo řešitelská schůzka, tak zase ty hlavy nám do toho spadnou. A pak to vypadá tak, že se lidi sejdou na informační schůzce a někdo se snaží tomu zbytku nebo těm ostatním sdělit jako poslední vývoj reklamace zákazníka. A v tu chvíli se to zlomí a z té informační schůzky se to přepne do řešitelské a všichni začnou přemýšlet, co v tu chvíli my s tím uděláme. Jo. Ale nejsou tam všichni, kteří to ovlivňují, lidi nemají všechny informace a přesto se přepnou do režimu řešitelských schůzek. Jak to dopadá? Dopadá to, že se nedohodnou, nevyřeší a nespokojení z takovéhle schůzky nebo porady odcházejí. Důvod je, že na začátku není jasné a ten proces není viditelně vedený tak, aby ty dvě věci byly rozdělené. Budeme nad tím přemýšlet, tuto zkušenost tady naši kolegové přinesou. Další ten, ty jsi chtěla něco promět Slávu k tomu? Třetí ten balík těch principů je, že lidi na to, aby ty zkusky byly, měli smysl, tak potřebují nějakou sadu měkkých dovedností, interpersonálních dovedností. Musí mít kompetence spolupracovat, dovednosti, znalosti spolupracovat s ostatníma lidma. Musí být a musí se snažit posouvat v tom, v navazování, v naslouchání, v rozvíjení toho tématu, v ovlivňování dalších lidí. A když teda na schůzku dáte nebo přivedete 4 lidi, kteří do té doby nad tím, že mají s někým spolupracovat, ani nepřemýšleli a jsou jakoby odborníci v té, každý v té svojí oblasti, tak je velké riziko, že když je dáte dohromady, tak se vám na té schůzce pohádají. Nemají tu dovednost, oni to nedělají ve zlém úmyslu. Oni to dělají většinou, protože mají pocit, že to se od nich očekává na té schůzce, aby tam přinesli tu nejlepší svoji zkušenost. Akorát, že v dnešním světě už prostě jedna hlava nevyřeší vůbec nic a jestliže jsme přemýšleli o té konkurenceschopnosti, tak tam vám z toho předpokládám, že tu zkušenost budete mít podobnou, že aby tu konkurenceschopnost jste byli schopni udržet ve firmě, tak do toho potřebujete zapojit mnohem víc lidí a teprve ona vznikne z té spolupráce těch lidí. No a poslední princip, který tam nám zůstává a ten vlastně nám šel i tím, co už jsme se bavili, že tam vlastně musí být pořád nějaká vůle, chuť, energie s lidma spolupracovat a jít k těm dohodnutým cílům. To pojivo toho je ten dohodnutý cíl. A ten cíl musí být pro ty lidi srozumitelný, jasný,
musí jim dávat smysl, musí ho chtít dosáhnout a musí to mít do nějaké míry v hlavě postavené tak, že ho chtějí dosáhnout ve spolupráci s ostatníma lidma. Nikoliv, že to já sám urvu v organizaci a všem ostatním ukážu, že v tom jsem nejlepší. Jo? S takovýmhle nastavením tam ta schůzka prostě bude poziční, budou tam konflikty vznikat.